Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Magazius a toto je Ralon Survivor, nebo další gameplay z ní. Let's play tomu říkat nebudu, budu tomu říkat gameplay, přestože gameplay je většinou nekomentovaná videa, ale proto rozlišuje taky, že jo. Tě, co to rozlišují, těm se předem omlouvám za název, ale já už jsem to jednou změnil a nebudu to mít znova. Stejně je to jedno, jak se tohle video jmenuje. Taky jsou furt stejný, takže na to můžete narazit úplně s tím samým. Úplně s tím samým nastavením, jako jste mohli předtím. A vy, co mě znáte, tak si mě vyhledáte a najedete to tam. Posledně tohle video bude nový, takže nebude problém s tím. Přestaňme lékat se o kravinách a podíváme se do hry. My jsme se dostali ven konečně z baráku, což se mi velice líbí. Velice. Tudy to bylo, že jo? Jo. Konečně jsem to našel, cestu k ledničce na poprvý. Okej, nemůžu zjít žádný masa. Ale zpátky věc, my jsme se dostali v minulém díle přes velice nepříjemnou bytost toho bosse šíleného, kterýho jsem dával asi na 50krát. A tím jsme se dostali ven z budovy, což znamená někam, kde už to já vůbec neznám. A proto mě to tak strašně zajímá. Proto jsem se rozhodl teďka, hned necelý den potom, co jsem natočil minulé video, tak jsem se dneska rozhodl udělat tohle další, protože fakt chci vědět, co tam bude dál. Jsem zvědavý na to strašně. Mě nemůžu nic dělat, co? Už jsem vám to ukazoval, jak to tady funguje s tím, že jste to buď cokoliv udělat, viď? Jo, je to přesně takhle. Suspen. Hej, to cook something. A co takhle cook tohle? Fruit salad. Počkej, musíme combine fruit salad s čím to zkombinujem. Krekry. Cheese crackers, sliced cheese, espresso s espressem asi ne, s mlíkem. Oh, smlík. Zeleninový salát, ovocný salát s mlíkem, to není dobrý nápad moc. Musíme to smíchat s něčím jiným, třeba rončím, sakra, no nic, tak zkusíme něco rozumného. Takže, kuk. Jo, konečně! Super! Tyjo, to je poprvé, co jsem si něco uvařil. Teplé fazole. Budu mít pěkný větr, jak to tak vidím. Vypadá dost ostře. Dobře. Dáme. A ne, nebudu dělat nic dalšího. Řekl bych, že teplé fazole. Dobře, ne teplé fazole. Vařené fazole nám budou zatím stačit. A pojďme se vydat ven. Protože to je důvod, proč jsem natáčel tenhle díl. Chci vidět, co je venku. Co tady? Bude prd, co? Jo. Tady v prvním patře a my musíme jít tudy. Tak se podíváme ven. No, jsme venku. Vem s malý klíč. Fire escape key. Co je tady? Tady jsou nějaké dveře, ale tam ještě nebudem. Co je tady? Stairs. Oh my. Bude nějaký roztomilý chlapec. Tam ještě nebudem zatím. Co je tady? Get this way. Bylo tam nalevo. Je to zamčený a zrezlý. Nebo něco z toho, já přesně jsem to nepochopil, tu větu. Dobře, fire escape key. Jako v Resident Evilu, prostě hra ví, kdy máte zničit klíč. Z nepochopitelného důvodu. Dobře, musím se podívat, co tu je. Takže máme nějaký rotting meaty. Je tu něco? Když se ukazuje, tak je. A nevím, jak se přes ně dostat. Kolik máme nábojů?
musím vidět, kolik máme náboje, abychom tu neumřeli. Tady to je, tak. 3 náboje, no. Zkusíme ho zabít, možná umřem. Měl by umřít po 3 ranách? Jo, umřel po 3 ranách. Dobře, potřebuji ochranu. Co je to za bolest? Je to za bolest? Vypadá to, že můj mozek exploduje. Můj bože, prosím, pomoz mi. Nemůžu jít. Doufám, že tohle je jenom haluška a ne smrt. Jestli je to smrt, tak je to tady pěkně špatný. Uf. Většinou to není smrt, jo. Fakt výjimečně se vám stane, že byste umřeli takhle. Většinou to je nějaká haluška. Řekni mi, jak to teďka vypadá. Určitě to cítíš ve svém břiše. Nebo ve svých útrobách. Že gut jsou útroby. On stage, some kind of interview. Ne on stage. Je to, proč jsem tady? Abych se předváděl? Že říkám to, co je zjevné, typické pro mě, ano. To je typické pro mě říkat, co je zjevné. Poslouchej. Potřebuješ se odtamtať dostat. Musí začít být muž. Jestli mě potřebuješ vidět znovu, a tohle je důležitý, vem si modrý prášek. Jak jste mohli vidět... No vlastně nemohli vidět, já jsem to nakonec vystřih možná, ale... Ale... 14. den? Zase? A probudil jsem se znovu v posteli? Jak divná je tahle hra! Jak divná! Je tam někdo? Každopádně, pokud si vezmete modrý prášek, tak uvidíte tohohle týpka, tamtoho týpka na pódiu a budete vedle něj sedět a on, až se proberete, tak uvidíte, že máte pod polštářem pár nábojů. Zhruba 21. Jo. One too big. Jedna moc velká. Oh, ne můj styl. Dobře, tam jsem se mohl schovat. Tam jsem se mohl taky schovat. Co je tady? A někdo tam je. Někdo tam je. Jsi stále člověk? Ano, jsem člověk. Díky bohu, že jste naživu. Puste mě dovnitř. Není to tu bezpečné. Dobře, vteřinku. Bože můj, kdo to je? To je nějaký kostelník, tyjo. No, i kdybych na těch poličkách něco měl, už jsem ztratil veškerý svůj apetit. Už je to dlouho. Jestli umírám hlady nebo něco takového, takže můžu se podívat na drogy, že na nějaký obchůdek na East Street. Je to ta nejdivnější věc. Pokud to chcete číst, tak si to každopádně stopujte, já to nebudu celý překládat už. Řekl nám nějaký relativně zajímavou informaci o tom, kdo tam předává krabice někde. Hank.
Co ode mě chceš, chlape? Nejsem tady v dobré pozici. No, hledám někoho, kde je pořád člověk. Ano. No, o tom. Člověk by nebylo slovo, kterým bych se popsal v tuto dobu. Cože? On je mutant! On je nějaký mutant! Oh, měl jsem pravdu, on je mutant! On je mutant! On je mutant! Oh my! A já nemám náboje, mám náboje. Oh my! Já s ním budu muset bojovat, že jo? No jo, já už jenom čekám na to, až se na nás vrhne a bude nás chtít sežrat. I get it too. There must be a cure. Musí to být lék. Musí to být lék. To určitě. Pěkně špatný, chlapče. Bych nechtěl mít to, co máš ty. Ještě bez zásob, no. Dobře, takže tohle vypadá zatím na obchod, než by mě chtěl zabít. On mi dá prášky, říká. Ne, já mu dám prášky a on mi dá náboje. Teďka řek. Nem jeden z těch modrých. Dám ti zásobník. Oh, that sound. Sounds fair to me. Zní mi to dobře. Jenom říká, abych se měl na pozoru před těma bestiema. No, říká, že jestli je nechám dojít k sobě moc blízko, tak skončím jako on. Dobře. Jeez, bro. Chtěl ten boltit. Dobře, to znamená, že jakmile já rozsvítím světlo, tak... Dobře, takže on nemá rád, když na něj svítím tím... flashlightem. No, ale už mi říkal, že si ztratil chuť už dávno. Petit. Můžu se podívat. Takže, to bychom teda měli. Byla taková hodně kecací akce. Dobře, takže kolik máme nábojů? 21, kolik máme prášku? No, ne moc a těch modrých máme ještě méně než obvykle. Že to radši budeme šetřit. Reload. Takže kde se to jde schovat? Čistě teoreticky. Mám nějaký saflery nebo něco prostě. Mám 6 hnících mas. Pak mám spousta jídla a mlíko. Spousta jídla a mlíko. A co máme dál? Spousta kravin. A spousta papíru. Zbytečných. OK. Aha, tady se jde skrýt. Znamená, že... Tím se pak kládalo maso.
tímhle. Tak pojďte. Já si vyzkouším, jestli jste tak chytrý. Ale jo vlastně. Jenom to bude chtít. On je teďka tamhle, ale ne. Ale ne, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí hodně. A budu muset zabít. Chtě nechtě. Tak pojď chlapče. Den tvé popravy již nastal. No, my jsme docela špatně. Ale ne, sakra, proč jsem nešel zpátky? Já jsem opravdu chytrej chlapec. Tohle je 13. nebo... No, 13. den? A to se vysvětluje, proč... Proč to tady failím? Máme 21 nábojů pořád. Ne, znovu nabít. Takže ten chlapec nám byl ochotný dát náboje. Znamená, že už za ní nebudeme později schodit. Teďka budeme rovnou... Teďka vyzkoušíme, co je... Tady možná... Nebo ne. Počkat. Jako já vím, že je to hodně daleko, ale zkusíme něco. A mi to cítí i na takhle daleko. Tak to je dobrý. To je dobrý. Bychom ho možná mohli vytrolit tady. Pak vytrolit druhého trola a... Víte to, co myslím, že jo? Jakoby nechat tohohle... Tuto bestii dojít sem. Nažrat se hnícího masa. A... Mezi tím, co ona bude chpapat, tak já si v klidu dojdu za druhou bestii. Dám na ní taky dvojku. Jo, správně bestýko, jenom pojď, krásné masičko to na tebe čeká. Doufám, že už za tebou nic dalšího není. Fakt bych nechtěl, by bylo. Mohl dát dál. Ale ne. Dobrý. Zablokovaný z druhý strany. Jo, dobrý. Můžu se teda aspoň schovat. Doufám, že tady bude nějaký safe. Fakt doufám. Co tady? To chtělo fakt mapu tady. O můj bože! To je! Moje hlava! A neumírej! Světlo! Co je tohle světlo? Říká náš chlapec. Odkud to jde? Počkat, znám tě? Ta hudba na pozadí je příšerná! To není ani hudba, to je prostě zrnění. Sakra! Co mi to děláš furt? Co mi to dělá? To jsou ale pěkný halušky. Dobře, pojďme tančit. Dobrá hudba. Bože můj, ty máš ale divný halušky, kámo. A je tu Čí? To je ten Magor na začátku. Je tu Čí, pak ten týpek, co nám vždycky dává náboje. A jsme v areje, ve které jsme začínali.
mám pocit, nebo vypadá to dost podobně jako tam. Dobře. Tak to byly divný halušky. Vezmi zlatý klíč. Je tam SV. Virito. Vzít. Health tonic. Takže ty kraviny jsou i tady, co? Potřebuji nějaké jídlo. Jsi taky furt hladovej. Víš co? Uděláme to drasticky. Dáme ti... Dáme ti prostě chips se sejrem. Tak pojď, dej si chips se sejrem, bude ti dobře. Super. Jíme zdravě. Já bych fakt ocenil mapu. Tady by něco mohlo být. Jo, to jsem přesně chtěl. Je tam vyznačena nějaká blbost, jako ostatně vždycky, když nejdu mapu. Každopádně, my teďka nejspíš půjdeme zase zpátky. Pejsek? Co je tvoje jméno? Jak je tvoje jméno, pejsku? Vsadím se, že žádný nemáš. Já bych pro tebe vymyslet jméno. Hezký pejsek to je. Vypadáš ale hlavě. Myslím, že si pro tebe můžu najít nějaký lídlo. Ubohá. Ubohým. Tvrček. Vyprošil jsem ho. Možná bych to měl zkusit později. Příště na ně musím být opatrnější. Znamená, že já... Tak do nemocnice se dívat nebudem. Když jsem se díval v Silent Hillu do nemocnice, tak tam vzdaleka nebylo nic... příjemného. Píše naopak. Dobře, takže ještě se podíváme sem. Bože můj, předtím to bylo divný, ale teďka je to extra divný. Je to. Dobře, rozbitej zámek, to se vždycky hodí. Baterie a plechovka fazolí, to si uděláme pak doma. Konečně! Tak. Tyjo, to jsem fakt nečekal, jako tady v apartmánech to bylo, teda v bytovce, správně ano. Tady v bytovce to bylo jako sice divný místy, ale venku je to extrémně divný. Ten pes, ten týpek, který mi dal zbraň, tam tancoval s tím týpkem, který mi dává náboje. A ten týpek, který mi dává náboje, mě zraňoval tím, že lusknul. Prostě extrémně divná tahle hra dovede být. Každopádně, dámy a pánové, pokud se vám tato divné video líbilo, tak lajkněte toto video, okomentujte ho. Podpořte nás tím, že nám dáte podpořte mě, nebo nás tím, že nám dáte odběr. A já se s vámi loučím.